Historicky poprvé byla v letošním roce udělena ocenění v anketě Pedagogická osobnost roku. Slavnostní předávání se uskutečnilo v sále Klicperova divadla a akci sledoval plný sál pedagogů ze všech školských zařízení, které zřizuje statutární město Hradec Králové. Ocenit práci pedagogů přišel i primátor města Zdeněk Fink. Přišli na to učitelé sami. Se cítili, že je potřeba něco takového udělat, protože spousta oborů je oceňovaných a jim se ta myšlenka zalíbila, byl takový hradecký Amos, tak mezi sebou vybrali 10 nejlepších učitelů a dneska je oceníme. Já jsem tomu rád, protože ta jejich práce je úžasná. Já sám si nejsem jistý, jestli bych to dokázal. Spíš ne. Ocenění je pro pedagogy motivací do další práce. Pro mě to je jako významné ocenění, protože učím prakticky 29 let, od svých 18 let vlastně učím, nebo 29. rok. A vždycky jsem se těm dětem věnoval poměrně hodně, jo? A i té práci, tomu hraní na kytaru, a takže pro mě je to, velice si to ocenění vážím, prostě je to velmi příjemné. Výrazné pedagogické osobnosti budou oceňovány i v následujících letech.